Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. No a pojďme na olympiádu na šesté kolo, šestý den. Tak dnešní den byl černým dnem, černou středou. Nevyšlo nám to, no a půjdeme teda postupně na to, na ty výsledky. Tak, česká repre teda hrála s Kazachstánem. No a prohráli jsme ten zápas 2,5, 1,5, což samozřejmě je špatně. Byli jsme favoriti, nicméně tady tyto týmy mají nebezpečné sestavy, jsou tam většinou mladí hráči, kteří mají podhodnocené elo, ale samozřejmě takový zápas bychom měli vyhrát. Nestalo se tak, prohrál bohužel na třetí desce Zbyněk Hráček, no a na čtvrtce prohrál Vojta z Bardoň, uvidíme, za chvilku udělali oba hrubou chybu. Na jedni se remizoval David Navara, na dvojce teda nakonec vyhrál v velice dlouhé koncovce, věžovce, vyhrál van, ale tím vlastně jenom upravil ten výsledek na 2,5, 1,5. My se teďka podíváme na tu první partii, a to je partie, kterou hrál černýma Zbyněk Hráček, je to teda partie Aristan Bek z LN2430 Ura Zájev proti Zbyňkovi Hráčkovi z LN2557. My se podíváme na tu rozhodující chvíli, nebo na ten rozhodující moment teďka po 40. tahu věžce 1. Partie se tak různě přelínala, ale musím říci, že ten hráč toho Kazachstánu, ten Ura Zájev, to hrál opravdu jako tvrdě, agresivně. Byněk nestál vůbec špatně, dokonce stál i líp jednu dobu, ale bylo to takové přelínalo, různě se to přelínalo, že i ten bílý měl jasnou výhodu. No teda nakonec vznikla tato pozice po 40. tahu věžce 1. No a tady měl zahrát černý dáma D2 s jikřičníkem, na pověžce 7 dáma G5, pokryt si ten mat. Pardon, tady jsem chtěl ukázat, že si kryjeme ten mat na G7, no a pokud by tady byli zahrát třeba dáma bere E6, přijde věž D8, no a ta pozice je podle stroje 0-0-0, ten černý má vždycky dostatečnou protihru a mělo by to skončit remízou. Jenomže Zbyněk tady zahrál ten nešťastný 40. tah dáma D3 s dvouma otazníkama, přišlo šach, věž C7 a je konec, protože teďka hrozí dáma F7 a dáma G7 mat. On teda šel dáma H7, kdyby zahrál běž F8, přišlo by dáma G4, teď to vidíme z pohledu té pohrávající strany, kryje si mat na G7, ale samozřejmě přijde dáma bere E6, věž C8, no a konec, ten A5 potom projde prostě do dámy. Stalo se teda dáma H7, on zahrál dáma F7, šachy dlouho přemýšlel, samozřejmě vyhrávalo A7, on teda sebral na E6, taky vyhrává, tady zahrál velmi silně dáma G4, no a tady se Zbyněk vzdal, protože kdyby například zahrál běž bere A6, přijde tady takový dvoutahový mat. Takže to byla tato partie, no a ta druhá rozhodující partie byla partie, kterou hrál s bílýma figurama. Podíváme se opět z pohledu našeho hráče Vojtěch z Bardoň z LN2503. To hrál s Kazibekem Nogerbekem LN2437. Podíváme se tady na tu kritickou pozici po 25. tahu jezdec bere C4. Ten soupeř Vojty z Bardoně měl 5 z 5, ale nebyli to tak silní soupeři, které on porazil, takže určitě jako byl nebezpečný, ale hratelný. No ale v tento moment Vojta udělal strašidelnou hrubku, zahrál střelec D4 dvoma otazníkama, měl zahrát střelec C3 s tím, že nejde kuň bere A3 pro střelec B4, vidíte, že visí jak ten jezdec na A3, tak na E7, tady je samozřejmě lépe věž C8, no ale po A4 bílý je blízko vyrovnání, možná černý stojí o trošičku lépe, ale nic tak se neděje a mělo by to skončit remízou. Proč je se do 4 strašná hrubka? No protože přišlo kuň bere A3, no a nejenom, že získává pěšce, ale má tady dva spojené volné pěšce, no a asi měl Vojta zatmění, asi úplně přehlídl, že teďka je věž C8, a nejde prostě brát na E7 pro jednotahový mat, no, tam je slabá první řada. Takže Vojta teda zahrál jezde D5, to je ještě jako zajímavý vynalezavý tah, ale tady se podívejte, že tento moment prostě má ten černý dva takové velmi silné pěšce a stojí na výhru. Ono, ta partie se hrála ještě dalších víc než 50 tahů, ale ten černý to hrál prostě dobře tu partii, uplatnil ten materiál, prostě nedal tomu Vojtovi šanci, když on se ještě snažil, ouževnatě to hrál, ale prostě prohrál. Takže takhle my jsme prohráli tento zápas s Kazachstánem, no a je to špatně. Je to špatně,
Samozřejmě šance ještě je, protože bude se hrát ještě 5 partií, ale zatím ten výkon je takový rozpačitý, protože jsme neměli žádného silného soupeře. Co se týká žen, tam je to úplně něco jiného, ale já ještě přejdu teďka ke slovenské repre a jako k mužům. No a tam je to úplně jiné kafe, protože hráli, slovenská repre hrála s Azerbajdžánem, se strašně silným týmem, to znamená, oni už chytili třikrát po sobě extrémně silné týmy. A ten zápas nebyl vůbec špatně rozehraný, protože na třetí šachovnici krásně vyhrál Christopher Repka z LN 2516 s Vasifem Durarbayilim LN 2638. Pojďme se podívat na tu partii. To je opravdu brilantní partie. Na to Christopher Repka zahrál fantasticky. Pojďme se podívat. Tak, hráli takové zahájení, oni té sami takové trošku netradiční, no ale za chvilku přijde ta kritická chvíle. No a tady zahrál bílý velmi hezky, zajímavě vynalézavě věž A3, protože vidíte sami, že ta věž se může přesunout do útoku. Mimochodem, ten pěšec na E5 bere pole F6, no a plán bílého by měl být útok na toho krále. A v tento moment černý nestojí špatně, jenom má tady zahrát H6, anebo je zde z B6, takovou typickou nejasnou pozicí. On zahrál bezstarostně věž C8 a teď to přišlo. Přišla brutální palba. Přišlo střelec bere E7, kuň bere E7, což ještě není tak brutální, ale jezdec D6 teďka ustoupil, jinak by mu sebral tu věž, a jezdec G5. Pozor, vidíte, že ta dáma s tím jezdcem hrozí teďka, dáma bere H7 mat, proto zahrál jezdec G6. A teďka prásk kuň bere E6. Mimochodem je až neuvěřitelné, jak ten bílý zakouzlil, že během chvilky dostal ty jezdce na D6, E6. Podívejte se schválně na tuto pozici, asi byste těžko řekli, že za pár tahů tito dva jezdci budou stát na D6, E6. Tak přišlo F bere E6, střelec bere E6, věž F na F7, král H8 nejde pro krásný taktický úder, myslím si, že to vidíte, je to dáma bere G6, H bere G6, věž H3 šach, no a tam je mat, potom H sloupci. Takže proto ten černý zahrál smutně věž F na F7, no ale tady ten bílý to sebral, zahrál dáma F5, velmi silně zahrál věž D1, no a přešel do této koncovky, která je úplně vyhraná. Mimochodem, Christo zahrál tu partii skvěle i z hlediska techniky. Pojďte se podívat. Skočil tou věží, nebo neskočil, skáče kůň, že jo, ale dostal se tou věží na D6. Zahrál teďka věž C3, no a tady velmi silně zahrál věž bere C6, to je hezká transformace, protože bere ještě na A6, no a jasné, že ta věž s tím volným pěšcem prostě lehko vyhrají, takže tady ta partie skončila. To byla krásná partie, takže Slovensko vedlo 1-0 a velmi nadějně stál Viktor Gazdík na první desce, který měl strašně silného soupeře Šaka Mamedžarova. Stál prostě líp, jenomže pak ho ten Šak postupně přehrál. No a pak se tam potom zlomily ty další dvě partie, to znamená Slovensko prohrálo 3-1, ale jako smekám, protože to byl velice bojovný výkon a ty partie byly, měly šťávu, prostě na co se dívat bylo něco. No a co se týká žen, tak naše ženy remízovaly s Indy 2, což je vynikající výsledek, to opravdu gratuluju, protože ty Indky 2, to je strašně silný tým. A dokonce mohli vyhrát, protože na poslední desce Kristýna Petrová stála na výhru. No a takže ta remíza není vůbec špatná, no a Slovenky porazili Brazílii, což je taky dobrý výsledek, byly favority, ale tam to není tak úplně jasné, ono ty týmy tam někde, prostě jako je třeba Brazílie, Peru a tak dále, tak ono, já jenom k tomu řeknu, že to Elo tam bývá často podhodnocené. Tak, takže ta výhra určitě je super. No a chci vám teďka ukázat ještě dva takové krásné příklady. No a ten první příklad je, jak hrál mistr světa Magnus Carlsen černýma figurama s Antonem Smirnovem. Anton Smirnov měl Elo 2600. Byl to souboj Austrálie proti Norsku. No a tady mě Magnus hodně překvapil, a jako mile překvapil, že zahrál zde C6, nevím, jestli znáte moje partie, jak hraju na internetu, ale to kun C6 to je jeden z mých oblíbených tahů, no a tady akorát já hraju G6 a Magnus hrál D6 a teďka na D4 kuň F6, jenom taková zajímavost, ale taky to přešlo do nějakého pirce. Tak, tady půjdeme jenom rychle, je to taková, vidíte sami, dvousečná pozice, kdy ti králové jsou prostě na různých stranách, tak takhle šla ta partie. No a pomalu, ale jistě se blížíme k tomu rozhodujícímu momentu. Protože Magnus udělal, u tafluku vidíte, naprostý šok v té partii.
Tak, tady k bílý to zahrál tvrdě, vidíte, že obětoval dva pěšce za útok, zahrál dáma G5 a teďka přišel první důležitý tak králem, a sice král F7 vykřičníkem. Vypadá to velmi provokativně, ale mistr světa si všechno dobře spočítal. Bílý tady zahrál jezdec F5, měl zahrát dáma E3, to kůň F5 samozřejmě vypadá velmi lákavě, protože má se útočit na krále, ten král ještě tady tak divně umístěný, jenomže tu je kůň bere E4 s vykřičníkem. Na ten bílý musí dát šach, protože kdyby tady jako visí ta dáma, že visí takhle a visí i jezdcem, no a kdyby sebral na D8 a sebral na E4, tak samozřejmě tady stojí úplně na prohru ten bílý. Takže on zahrál jezdec H6 šach, střelec F5 teďka, no a tady k bílý zahrál král A2. Na první pohled to vypadá rozumně, protože utíká tím králem z různých šachů, prostě na té první řadě a tak dále. Na Magnus tady našel dáma G8, takový zákeřný tah. No a teď zahrál bílý tah s otazníkem věž D na E1, no a přišel vyhrávající tah. To se málo kdy vidí. Asi se šach králem. Prostě král jde kupředu ještě ve střední hře na takovou úplně zvláštní pozici a je to vyhrávající tah. Ta dáma tady prostě dává šach tomu králi a ten král bere prostě pole G5. No a na B3 nebo na ústup krále je tu věž H7, výměna věží, no a tady je jasné, že černý stojí na výhru, takže tady jenom vám znovu ukážu, málo kdy se vidí takový vyhrávající tah, že král udělá tah kupředu, přitom je to šach a černý stojí teda úplně na výhru, no a tady za chvilku ta partie skončila. Tady se teda ten bílý vzdal, samozřejmě má tři pěšce méně a stojí úplně na prohru. Podíváme se ještě na jednu partii, kterou hrál Anish Giri. Jinak ještě jsem zapomněl, pardon, říci, a to je taková kuriozita, že Magnus vyhrál ještě černýma na první šachovnici a viděli jste, jakým způsobem, a přesto Norové prohráli s Austrálií, což samozřejmě velké překvapení, no a nejde jim to prostě, absolutně jim to nejde, mají velice silný tým, ale prostě výsledky nemají. No teď se podíváme na pěknou partii, kterou hrál Anish Giri s LN2060 s Badurem Jobavou z LN2585. No a tady vidíte, že hráli toto zahájení. No a za chvilku přijde ta kritická chvíle. Ta partie se mi líbila, na mě působí takovým kouzelným dojmem, uvidíte sami. Tak, Jobava to zase zahrál jako svým klasickým takovým neotřelým stylem, vytahal si ty pěšce na F5, G5. No ale Anish tady byl tvrdě naladěn, no a teďka přišel nádherný tah, který si zapamatujte v podobné pozici, a to je věž E6, to je nádhera. Bílý plánuje zahrát věž B na E1 z dvojity, věže potom E sloupci, tak proto ten černý sebral na E6. Přišlo D bere E6 a on zahrál věž G7. Kdyby šel věž E7, tak tam strašně vadí dáma bere G5 šach tím, že padá ještě na F5, pak je tam kun D5. Takže právě proto zahrál věž G7 a přišlo jezdec D5. A tady se podívejte, že ten jezdec na D5 s tím pěšcem na E6, to je strašidelná síla, jenom vám řeknu, že bílý stojí na výhru tady v této pozici. By ten černý má čistou kvalitu méně, tak souhra těch bílých figur je naprosto strašidelná. No a tady ještě přišlo další takové čarování, bych to mohl nazvat, Anish Giriho. Tento moment by si člověk řekl, že někde tou dámou ustoupí, co má na C2, nebo já nevím co, ale tady je výměna dam. To je naprostá kuriozita, že to je absolutně nejsilnější. No a tady je F4. No a teďka vidíte, že on chce prostě jít F5, F6 ku předu pěšci, takže on šel věž E8. No a ještě tento moment přišel brilantní tah věž F4. No a tady se Jobava vzdal. Ta partie skončila. A proč se vzdal? No protože na věž bere F4, G bere F4, například A6, A4. Se podívejte, že za chvilku ten černý bude v cucvánku. Proč? Když potáhne králem někam, tak třeba takhle přijde F6, kdyby tím králem šel na G7, tak přijde F6 šach, jo, ti pěšci projdou. A kdyby šel někde věží, například na B8, tak opět přijde tah ku předu F6 a opět ti pěšci projdou. Takže taková moc hezká partie Anishe Giriho. Tak, to bylo pro dnešek všechno. Zítra nás čeká volný den, tak snad se všichni dají dokupy, no a těch posledních pět kol, posledních pět dní potom zamakají. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.